Ahoj, já vás zdravím u další dílu. Této se... To bylo trafí. No, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát hru Punkiller, doufám, že to říkám dobře. A ještě je tam pod tím nějaký název, ale teď si nejsem jistý, o co jde. Ta hra je v angličtině, já nevím, možná je tam čeština, to se budete muset podívat asi na internet, jestli tam je. Rovnou se na to podíváme. A asi právě nebyl jistý, tak je stavný single player. Je jen tak, že to bude ono. Mě baví číst a hard mode multiplayer. Já jsem tu hru nehrál, ale hudba je dobrá. Připomíná mi trošku Duma.
No, hudba už nehraje, takže asi by to mělo být dobrý. V pohodě by to mělo být.
tady to ukončíme, mě už bolí ruka plně z toho střílení, z toho mačerání furt. Oh, ty vole. Tak jo, děkuju, že jste sledovali tohle náročný video. Pokud se vám to líbilo, tak určitě si to zkuste zahrát, ale ou, moje ruka. Mějte se krásně, samozřejmě budu rád za každý like, odběr a takhle. Zatím teda ahoj a u dalšího videa se uvidíme. Čau.